Dámy a pánové, já vás všechny vítám u dalšího dílu hry The Last of Us Part 2. Po 2 hodinách budování určité atmosféry se v minulé epizodě konečně něco stalo. Ano. Za prvé jsme měli teda lesbickou muchlovačku, která byla samozřejmě parádní, ale potom se taky stala velmi, velmi nepříjemná věc a to, že skupina Abby zabila Joela a my momentálně za Ellie se vydáváme za pomstou najít všechny tyhle ty parchanty a postupně se jim nějakým způsobem pomstit. Každopádně, ještě než se teda vydáme na samotnou cestičku společně s Deanou, tak si vyzvedneme nějaký věcičky z Joelova bytu nebo domu. Uvidíme teda, kde on bydlel, protože pokud se nepletu, tak nám přímo jeho bydliště nebylo ukázaný v Lázova zvojice, takže uvidíme. Ale myslím, že to byl barák, že Ellie říkala v minulé epizodě, že to je byt, že to je barák právě. A my si tam teda jdeme vyzvednout nějaké ty věcičky. Dobrý, počkejte holky, já si chci ale přečíst tady, co je na té tabuli. Aha, to je jenom jakože, jo, takhle, cemetery, takže my jdeme z hřbitova. No jo, vlastně, protože my jsme tam byli dát ty kvítka náhodou, budeme něco takového to bylo. Ano, je to jenom otvírací doba, já jsem si myslel, že tam bude třeba nějaký easter egg na vývojáře nebo něco takového. Prostě taková tabule, která jde snadno přehlídnout a ona tam je otvírací doba. Super, no. Super, super. Každopádně tady jsou kvítka. Ty vole, Joel má celkem jako kliku, že měl barák přímo takhle u hřbitova. Neříkám nic, ty vole. Ty vole, a ještě měl prostě něco ve schránce nevyzvednutelného. Nevyzvednutelného, co? Nevyzvednutýho neměl něco ve schránce. Kurňa, škoda, že to nejde zebrat. Fajn, tady nic, co to bude s náma. Ty vole, mi přijde, že jako nemuseli ju tady dávat, myslím si, že mohla zůstat pěkně před baráčkem. Řekl bych, že to tady bude takovej rušivý element. Každopádně, nemá to tu vůbec špatný, ty vole, Joel, nemá to tu vůbec špatný. Tak, a co my teda vlastně hledáme? Bude to hrnek? Pravděpodobně ne. Hrnek to pravděpodobně nebude. Tak. Jo, ona si to načmárala do deníčku. Hrníček. Ne, ona si načmárala tu sovu, co tam byla. Aha, fajn. Fajn. Tak, tady jsme ještě nebyli, pokud se nepletu, v obyváku. Nechápu, na co to teda mělo televizu, i když vlastně jako DVDčka, jo, chápeme, jasný, VHSky DVDčka. Joel from Ellie. Ellie ho přímo jako namalovala, jo. Ty vole, jako pěkná malůvka, pěkný portrét. Neřekl bych, že by ho zrovna Ellie mohla umět takhle pěkně nakreslit. Ale tak samozřejmě, každý umí malovat jinak, ale já bych ho tak nenakreslil. Dinosaurs. Obří doby minulé.
To byl dobrý den. Počkejte, a z kama to je brožura? To bude z nějakého muzea nebo z někama, ne? Z nějakého muzea nebo z někama to bude. Tak jo, asi nahoru po schodech. Protože na hajzlíku jsme možná ještě nebyli, co? No, to jsme krásní. Na hajzlíku asi žádná vzpomínka nebude, předpokládám. Dobrý, vylez to nahoru. Vylezem to nahoru. Kurně, že škoda, že tenhle ten obrázek nejde vzít. Ten vypadá celkem zajímavě. Koníček, jasné. A pak tu máme tři možné cesty. Fajn, tak nejdřív zajdem semhle. Jasný, Joel hra na kytaru, to všichni víme. Jo, on jako přímo ty kytary vyráběl, jo? Tak to je hustý, počkat. Všechny moje sliby ze soumraku mají stejnou váhu jako ostatní. Ok. Dobrý vědět. On byl jako přímo jako řezbář, jo? Tady si vyřezává koně s kovbojem, tady si dělá kytary. Prostě taková pracovní místnost. Prostě Joel asi rád pracoval se dřevem, bych tak řekl. Prostě rád pracoval se dřevem. Tak, mrkneme tady asi teda koupelna numero 2. I když tady spíš asi bych řekl... Jo, je to tady a je místo jako na sraní, ale... Chtěl jsem říct, že tady je to i jako... myšleno jako prádelna, ale očividně ne, očividně je to taková směska. Tak a tady už by teda mohl být ten finální item, který teda my chceme. Co? Tak si šňupla. A máme tu opět další koupelnu. A dost s těma koupelnama, hej, a dost. To jste prostě nemohli vymyslet nějakou jinou místo, než tři koupelny po sobě prostě. A tady jde vzít fotečka. Je, tady s tou jeho dcerkou, která umřela na začátku jedničky. Kaš. Šťastná rodinka, no. Šťastná rodinka. Ze které už zbyla jenom Ellie. Která v té době ještě ani nežila v té fotky. Jo, tohle jsou taky hodinky z jedničky. To, a on je dostal právě od té dcerky, pokud si pamatujete. On je dostal od té dcery. Aha, revolver, fajn. Ještě něco? Ty vole, ještě že nás ta Dina fakt nechala, aby jsme tu šli o samotě. Že zůstala dole. No a už otravuje. Už otravuje. Už otravuje holčina. Ale je super, že jsme si tohle mohli projít sami, ten vrch, no. Že oxidovala jenom dole. Můžu trochu přidat? Ne, tady zákaz. Tady zákaz běhání v Joelovi domě. Maria, I'm headed to Seattle. I wish I could let it go, but I can't. I have to bring these people to justice. Ellie's gonna try to come after me, but stop her. Take her guns, lock up the horses,
Maybe lock her up. Buy me some time so I can end this. Love you always, Tommy. He's gonna get himself killed. He should have taken me with him. You should have given us a group to go after those fuckers. I wish I could. You gonna try to lock me up? I'd prefer that you stay. That's not gonna fucking happen. I prefer that you stay, but I know you better. You going with her? Yeah. So you're just gonna sneak out of here? Yeah. On foot? Yeah. I told the stable to let you out with your horse. Grab some ammo, too. Thank you, Maria. Just, do me a favor and bring my dumbass husband home in one piece, please. Of course. All right. Get going, you're losing light. Hunter was on top of him, drowning him, and Joel couldn't get to his gun. Jeez. Were you scared? Well, I didn't even think. I just... Tak jo, tak už jsme v Seattlu, každopádně to bylo poměrně jednoduché. Já jsem čekal, že nás ta Tobyho manželka jako bude chtít držet a že to bude nějaká mise, kde budeme právě zdrhat. Ale nezodpovědní lidi taky existují, takže pustíme dvě 17letý teenagerky prostě za pomstou hledat mojeho manžela. Nice! Každopádně, jo, máme koníka a vyrážíme teda do Seattlu. Nebo respektive už jsme před Seattlem v nějakým tady lese. Můžeme trochu rychleji. Yes! Finally. Trochu to rozjedem. Jo, jasný, tady se oni baví o tom, kdo toho Joela teda mohl zabít, nebo respektive ke komu oni teda patří, k jaké skupině. K jaké skupině patří, protože jsme v jedni se nasrali dost lidí a dost lidí nasralo nás. Takže my vlastně ani přesně nevíme, která skupina ho zajebala. Což si samozřejmě dozvíme v průběhu teda hry. Auta. Výborně. Blížíme se. Můžu zesednout? Jasně, že můžu zesednout. Tak, já si tady projdu. Já si to tady projdu s dovolením. Tady autobusová zastávka. Ty vole, tak jako očividně tu dřív byla cesta, ale teď se z toho stal les. Což je jako strašně, strašně super. No stop odtahovka. Kartička. Nádhera. Vyplatilo se zesednout z koně a jít si pro tuhle tu kartičku. Strong choice. Is that so you can spy on me? Každopádně pokračujeme dál. Yeah, that's exactly it. A tady se asi vracím. Co? Jo, tady se 100% vracím. Takže to bude muset víc někde... Někde tady má. O
Pok jo, tady už to ale vypadá jako ten, tady už to vypadá zajímavěji. Nějaká dálnice. Mně se to strašně líbí tady tyhle ty zarostlé dálnice a rozpadlá města v apokalypse. Jak je to udělané v té Last of Us dvojce především, to je fakt jako brutálně krásný. Brutálně pěkně udělaný to je, ale ten kůň to asi nezeskočí, co? To bych chtěl asi moc. Tak se vydáme na druhou stranu, no. Tak to se vydáme na druhou stranu. Tedy Caravans Breaking Bad. Tak jo, asi teda rovně. Doufám, že tu nebudou žádní skurvení zombové, zrovna když se takhle kocháme. A tady už to ale vypadá, že se bude dát jít. Takže se tam podíváme. Protože zásoby jsou vždycky potřeba, samozřejmě. Tady máme alkohol. A další kartičku, yes. Ty vole, jako samozřejmě ty kartičky nezesbíráme všechny, jo. To nemáme absolutně šanci, ale určitě bych chtěl pozbírat právě co nejvíc, co to půjde. Ukáž. Vítejte v Seattlu. Takže tu máme mapu Seattlu. A tady... centrum přímo, jo. Fajn. Fajn. Přímo centrum Seattlu. Anything good in there? Found an old tourist map. Well, turistická mapička se hodí. Ty vole, mám být až moc zvědavý a jít se podívat až sem. Tak jsem tu šel pěkně zbytečně, ale tak co? Pokračujem. Ty vole, a tady je ten stejný sraz? Ale tenhle ten 10, aha. Dobrý, v pořádku. Já už jsem myslel, že jsem se ztratil a... Tenhle ten 10 naštěstí. Aha, jasný, takže... Tady vlastně... Oni se baví o tom, že... Když oni dělají hlídky, jako tam v tom jejich městě, tak se právě schovávajou a... Tady je to až moc tichý a tím pádem tu můžou být nějací šulínci, kteří se schovávajou. Ale tak oni nás zase nemusí poznat. To může být jako velká skupina jak prase, že? Tak dámy a pánové, a odteďka to začíná být prdel. Odteďka to začíná být opravdická prdel, protože jsme právě dorazili před brány Seattlu. A odteďka začíná ta pravá Last of Us 2. Takže my se teďka momentálně musíme dostat za tu zeď. A musíme vymyslet teda jak na to. Takže první co bych vyzkoušel je to vejít tady. Do tohle toho přívěsu. Až dorazíš k bráně, najdi vojáka jménem Kieran. Řekni mu, že tě posílám. Dej mu kilo, on tě pustí za zeď, zlom vás. Že to jsou nějaký starý poznámky vojenský. Nebo starý dopis spíš. Kde nic, tu nic. Co takhle tady? Taky nic. Ty vole, ale ta Dina by taky mohla něco dělat, mohla by být taky užitečná, nejenom takovej mluvící panáček. Mohla by taky něco dělat, nějak pomoct. Tak a my můžeme jít ještě teda tady. Já si tu blicnu. A tady nic není. Fedra státní infekce. A tady se opět dozvíme vlastně o těch nakažených, stejně jako v jedničce, takže můžeme si to přečíst.
Infekce v prvním stádiu, houba, blablabla, přebírá kontrolu nad motorickými funkcemi oběti, infikování v prvním stádiu jsou rychlí a hbití a obvykle se pohybují ve skupinách. Nedovolte, aby vás obklopili. Infekce v druhém stádiu, infikovaní využívají prostředí gukrytu a své oběti přepadávají, často využívají obklíčení a vpádu dozad. Přistupujte s velkou opatrností a pozorně sledujte okolí. Infekce v třetím stádiu. Infikovaní jsou zcela slepí, mají však zaostřelý sluch a k vyhledávání kořisti používají echolokaci. Udržujte si od nich odstup. Infikovaní ve třetím stádiu jsou známí zuřivými útoky a extrémně nebezpeční. Infekce ve čtvrtém stádiu. Vzácná avšak nebezpečná vývojová forma infikovaných ve třetím stádiu. Jedná se o neuvěřitelně silné jedince schopné vrhu kyselinových projektilů. Pokud to není absolutně nezbytné, vyhněte se jim. Ano, takže tady máme popis nakažených. Se kterými se setkáme v budoucnosti. A tady teda taky nic není. Což mě jako upřímně překvapuje, protože jsem čekal, že tady jako něco najdeme. Něco, co by nám pomohlo. Tady to vypadá, že bylo nějaké vězení. Holding cells. Celý zadržení. Tady prostě, když někdo došel a připadli mu, že jsou nakažení, ti lidi, co došli, tak je zavřeli a čekali. Tak a my bychom ale teoreticky mohli to tady vylézt, co? Sice to bude takové nebezpečné, ale mohlo by se zadařit. Co? Ne? To jsem doufal až moc, ale my se musíme dostat tady nahoru, jako... O tom žádná, že my se musíme dostat tady nahoru. Počkej, není tohle harpuna? Kéžby, ty vole, kéžby to byla harpuna a já bych se tam prostě jenom vystřelil. Tak nic, no. Tak prostě budeme muset najít nějaký způsob. Jo, tady si to můžeme teda zapsat. Co tady je? Zobrazíme si v deníčku. Co tam máme? Nemůžu spát pořád, vidím tu jeho hlavu, Dina je asi nemocná, nejspíš se nachladila. Když ji mám vedle sebe, cítím se klidněji, ráda bych pro ní něco udělala. Jakými na daleko dálnici jsme našli další tábor, nevím jistě, jestli to byl Tommy, ale už 14 dní jsme neviděli ani živou duši, takže budeme doufat. Vetřelci budou zastřeleni, kolik vás tam je, kolik dalších lidí jste zabili. Fajn. Zajímavý zápis, vole. Prostě Borka prostě dojde k velké bráně u města a zapíše si tam, že vole... VLF vetřelci budou zastřeleni, že vetřelci budou zastřeleni. No jako zapíše si tady tenhle ten nápis samozřejmě, ale zapíše si u kupu dalších věcí, který bych si jako rozhodně u velké zdi nenapsal, no. Nezapsal. Každopádně já mrknu ještě tady. A tady jsme nic nenašli, takže... Takže teďka budeme prostě a jednoduše muset vymyslet, jak se dostat teda přímo na tu zeď. Což možná teoreticky půjde i skrz tady tenhle ten nákladák. Ale ono je to poměrně... Nádhera. Počkat, teďka tohle přeskočit. Hop. A jsme tam, kde jsme chtěli být. A teďka parkour jak v Uncharted. Dina, help me up here. Okay. I'll keep an eye out.
Just see if you can get the gate open from the other side. No jasně, já tady budu šplhat a ty si tam budeš sedět, vole, a hlídat před ničím, protože už jste 14 dnů neviděli živáčka, ale ty stejně budeš hlídat, vole. Jak fucking nečekané, vole. Ano, balancování samozřejmě a my teďka musíme... My teďka musíme tady. Čupnout a podlézt. A teďka... Skok století. Jenom se málem chcípla. Dobré, skoro jsme přežili, takže teďka zde. Co to bylo? WTF? To co udělala? Prostě takový balanc, zajímavý. Každopádně, ano. A jsme v Seattlu, ve městě, ve kterém se odehrává většina hry. Blik. A vylezeme tady nahoru, kde to? Kde to? Já tu totiž čuchám další kartičku, dámy a pánové. Já tu čuchám další kartičku. Yes. Já jsem to věděl. Že tu bude další kartičanda. Tak, tady slezeme a už jenom dolů. Už jenom pěkně dolů. Můžeme se skočit. Nice. Zhasneme. A tady už ale asi pravděpodobně nějací zombové budou. Tady si myslím, že už nějací zombové budou. Že už nás to nechá jenom tak jednoduše to tady projít. Že už to nebude jenom tak. Z prdele. Namčeno, nemám ten. Nemám cihliáš. A tady není, je tu. Je tu cihliáš. Tak to tam mrskrem. A co tu máme? Dopis. Hlavní brána. Aha, tady máme kódy. Super. Tak doufejme, že budou ještě, fungovat. Chystá se velká operace a Isaac po nás chce vybrat z centra města všechny zbývající zásoby. Vyzvedněte všechen benzín z garáží soudu kupole a přesuňte ho do skladiště na základně Serevena. No tady potom otázka, jestli to vyzvedli nebo ne. Takže kde hledat, jestli v tom soudu nebo na té základně. Každopádně to se dozvíme, protože já předpokládám, že benzín budeme potřebovat. A i kdyby ne, tak tam 100% zajdu si jenom já tak sám. Takže tak. Každopádně tady to musíme odemčít. A jakmile to tady odemčíme, tak vezmeme... Šňůru bychom měli vzít, nevezmeme, nejdřív to musíme nastartovat. Ne, já jsem to posral. Je strašně zajímavý, že toho benzínu tam vždycky je tak akorát. No i když... Teďka si nejsem jistý, jestli v jedničce někde byla situace, kde ten benzín nebyl a my jsme ho museli doplnit. Jo, 100% v DLCčku byla taková situace. 100% v DLCčku taková situace byla, ale v hlavní hře jestli byla... To si nevzpomínám. Tady nic, tady jenom vylezu. Dobře. A můžu teďka otevřít teda tu bránu, anebo... Jo, tady ji otevřu.
Hell yeah. Hey, everything okay? What was that sound? I got that gate open. Gotta figure out this one now. Well, we believe in you. Thanks. OK, takže jsme otevřeli tuhle tu bránu a ještě musíme Dinu dostat. Teda sem. Ty vole, co kdyby si třeba zaskákala ty kundo? No ona vlastně nemůže, protože tam máme toho koně. My tam máme toho koně, proto. Proto tu bránu chceme otevřít. Ani piču holka. Nefaká, nefaká. Tak, tady máme nějaké obvazy, nějaké látky. A co teda? Je tady někde generátor, kterým bychom to mohli? Jo, tady je zásuvka. Tady je zásuvka. Takže my budeme muset v podstatě tady tuhle šňůru dostat na opačnou stranu. Fajn. Tak to vypoj. Hoď to sem, hle. Výborně, holka. Zasloužíš si zlatého bludišťáka. Teďka nám to spadlo, tak to vezmem. A bude to dost veliký? Bude to rozdělíky. Nádhera. Nádhera, nádhera. Takže zaběhneme zpátky a otevřeme ji. Jo, ono to chce ještě heslo, abych si pamatoval, tak to počky. To já potřebuju se podívat. Deník, Joelovy hodinky, přívěšek. Kód hodného kluka. Že by to bylo ono. Počkej, je to chcu... Tak to asi nebude ono. Vzkaz Santovi. Jo, kódy pro Branstadion, víš, tohle bude on, čo. Hlavní brána 0512. Tak hodíme 0512. 0. Tyhle, to je rychlý. Počkej, počkej, pomalu, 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 tak. 5. No. 12. Ty pičo. Zdráme. Jdeme. Jdeme, tohle slyšeli, pičo, až v New Yorku, vole, jdeme. Sedej. Jdeme do prdele. Tak, tady to stačí jenom projet v podstatě. Dostaneme se semhle. A tady to taky projdeme samozřejmě. Ale já si potřebuju dostat ještě do jedné lokace dneska, nebo respektive chci se tam dostat. Oh shit, look. Saravina Hotel. That's gotta be it. Saravina Hotel. A proč do toho hotelu vůbec jako jdeme? Zapomněl jsem něco, nebo? WTF? Proč jdeme do toho hotelu? Teďka mi to nějak vypadlo. No tak dozvíme se, až tam dorazíme, samozřejmě. Počkej, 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 počkej. Sčítání lidu. Jasný. Seržante Vodny, pokračující narušování našich zásobování trasy ze strany
VLF spolu s útoky nakažených a zamořením oblasti sporami nám znemožňuje dosáhnout týdenních kvót potravinové distribuce. Až do odvolání proto uzavřete brány města všem nově příchozím, abychom trochu ulevili zásobám jídla. Proveďte razy a všechny delikventy vyhostěte. Odteď jsou důvodem k vyhoštění všechny delikty druhé stupně. Dochází nám čas, poručík Torres. Takže oni dokonce, i když třeba někdo něco udělal, tak ho prostě vyhostili z toho města, jo? Tak to mi přijde jako docela žebrácká věc. Tady to přejdu jenom na koní, ale... Tady to přejdu jenom na koníkovi. Tady, Gate East 2. Jo, tady to budu potřebovat nastartovat. Zapíšeme si. Fuck Fedra, aha, okej. Okej, okej. Tady máme další klece, jak tak vidím. Každopádně mám já tady šňůru, abych se tam dostal, anebo... Jako šňůra tady je, ale... Jestli se bude dát ten... Jo, já musím ten generátor prostě nastartovat. Já musím ten generátor, ale... ze všeho nejdřív bych se chtěl mrsnout i tady, takže... Já zkusím mrsnout na koníka. Zkusíme vlít... Já nemůžu teďka na koně. Aha, takže já přímo musím jakoby zapnout tuhle tu bránu, jo? Dobře. Dobře, dobře, dobře. Okay. Here we go. A tenhle ten zrovna nemá benál. It's out of gas. God damn it. Well, what do we do now? Oh shit. No. What? No jasně, takže takhle to je. Takhle my tam půjdeme. To byl možná menší spoiler, že jsem vám řekl, že jako, že půjdeme pro ten benzín, ale tak... Já jsem si myslel, že to bude ve vedlejší misi nebo něco takového, ale ono... Ono to tam se jde přímo jako na hlavní... Na hlavní otáčky. Dobrá. Jo, a můžeme vlastně teďka mrknout na mapu. A tohle je to centrum. Každopádně, dámy a pánové, tohle je teda ta lokace, kam já jsem se chtěl původně dostat. Každopádně, tady tahle lokace je v podstatě dělaná tak, že je to prozkoumávací lokace. A vy tím pádem můžete prozkoumat celý tady tohle hlavní centrum, najít tady spoustu věcí, což my samozřejmě uděláme, ale až v příští epizodě. A samozřejmě zajdeme i pro ten benál. Já si tipnu, že tady tahle lokace bude na dvě, možná i na tři epizodky. Takže teďka se připravte na dlouhý prozkoumávání. Každopádně to prozkoumávání není povinný. Jediný, co je povinný, je najít tady ten benál. Takže tak. Každopádně tohle už bude teda všechno pro dnešní epizodu. Já budu samozřejmě strašně moc rád za každý like, odběr či sdílení. Budu taky moc rád, když spojíte moje ostatní videjka, když okomentujete tohle videjko. Budu taky moc rád, když se podíváte například na Twitch, kde momentálně nestreamuju, ale streamovat začnu zase, slibuju. Každopádně děkuju vám a zatím zdarec.